Abys nemohl jít nikam. To jo, no, To... ale jako ten income ti potom v pozdější fázi hry udělá dost. Ale tam Jako se musíš aj dostať. nesměl bych ho jít tak často, to je pravda. Do té neskorší hry se musíš aj dostať, takže víš, Šel no, bys jako. ho možná tak jednou za dvě kola, jako. To je pravda, no. Bo potřebuješ dost životu, aby si jich mohl ztratit na ten income. Tak jo, rune and hate. Kde jsem já? Run, bitches, run! Run, run! Dobrá. Bitch, run! Dělejte si chaloupky a... Chaloupka na sklepačej nůžke. Přijdu ti jako karkulka, hele. Ne, jako jestli ti přijdu jako karkulka, tak mi to řekni. Tak Adam je karkulka, on je červený. No, vykácaj ten strom. Adame, kde máš košíček? Prdele, vole. Ty zabiju. Kácaj ten strom, neserma. Synchronám na koláčky. Nic nedostaneš. Bych asi nejet. Proč ne? Třeba je synchron. Dopadlo dobře. Třeba je synchron kuchař, co ty víš. Tak určitě. Jasně. Hele, to... Tomu bych víc věřil, že synchro je stava. Kuchař, ale tako, nebyl by to špatně, ale to bych musel být pak tlustý jako prase. Prečo? Nemusí každý ale ne. No ale ne, to jako není pravda, ale víš co. Já jsem takovej... Ty bys si to užil, hej, že jsi kuchář, aby si to pěkně využil. No to jo. Třeba by nám udělal vlouštík. A dáme natáčíš nebo ne? Samozřejmě. Ne, nenatáčí. Jestli neřek ani pozdravíš, tak jako já to nevadí. Hra len tak z prdele, proč mi natáčela ty vole. Nemá význam. Synchro tak a skrýš, prostě. Fuck my life, vysekaj to ty bubečku. Nemá nikdo 20 golů na půjčku. Ne, ne, nic nemám, nic nebude. Já jsem takový hnusek, že já si vždycky půjčím a pak to nevrátím. Samozřejmě. Jsi hrozný čorka. Maj ráta. Proto ti Čorka, no, čorka. Máte s tím problém, ne? Ty vole, vy jste tak všichni debilně schovaní. Jo, no, my jste strašně debilové. No ale ty taky, ty jsi to vykácel tak, že je to strašně vidět. Ale u mě to není vidět, hele, jako asi myslím. Ty seš, počkej, jaký zelený. To je buď tichá, vole, nic neříkej, vole. Nebo to prozradíš. Bakli tady s náma naštěstí není, ani ta druhý taky, tak je to dobrý. No. Tak já už jsem v klidu. Kvoky, kvoky, kvok. Kvoky, kvoky, kvok. Jaká iba tie, ktoré nie sú pri cestu. A sakra, sakra, je nejak moc blízko mne, vole. Moje by nemal a dokonce i blízko... ...pět devítky. Kvoky, kvoky, kvok. Kvoky, kvoky, kvok. To je z... Ja, kvoky, kvok, vole. Ten z... Z World je kde? A to nie tam. Ty vole, stoj, blbé, blbý. Dělej inkam, kurva. Převle. Chci víc peněz, vole, tak je v životě nenašetřím. Mě srou ty slepice, mě srou ty slepice. Blbej dobytku. Máš proti slepicí. Ty vole, to zůstaň hot position, nebo z toho bych šel všechno. Aha, oni se neprobugovali ven, no tak to zpátky, hele. To ne, ne. Zpátky! Víš, že když uděláš moc malinkou tu díru, tak oni se probugujou. A to nevadí, teďka už mi to je jedno, já se tady potom zabevím. Nevadí. Máme dost místa, než to prokouknu, tak já už budu dávno víš kde. V prdeli budeš akorát tak. Ne, já strysku, starizem. Postav to, vole, skurvený slipiči. Slipiči nesmrdlavej. Slipiči, slipiči. Ty už budu mít skoro 12 farem, doufám, že mě nenajdou. To si top. Jsi teda top. Ne, už je našli. Hele, jako to je karma. Clear. Clear. Bitch. Počkej, jak se to clear? Clear al. Jak to clear je? O, clear animal? Clear animal tuším. No, mě našel taky. Clear animal, no. Ok, no já si jdu dělat nový skr... Nový, no, no. Tak já teďkon budu víc přemýšlet při té skrýši. To by si mohl. To by se aj že zišlo. Počkej. Cože? Je sranda. Van mě našel, ale nemůže bych se ke mně dostat, to je sranda. To je strašná prdele, ti povím. Jako, prečo, ty blbá sliepka, zaražím tě. V jeho podání ano, protože on mě furt, co, vlastně chodí kolem toho vchodu, ale nemůže ho. Nemůže ho co, nemůže ho nakousnout?
Co dělá Clear Animal? Co chcete jíst? Ale, co to je? To je taková věc, do který se skováš, no. Co to je? Bych mu napsal. Ty vole, Adam, co robíš? To je tvoje taktika nová, hej. Tak se schovám úžasně. Farmičku. Dobre, no. Tak já teda jdu. Nikdy si nehrál farmu a nikdy si ani neviděl, hej, to čo si za fanušika? Já? Ne, ty prepána, všechno. To je člověk, co nehrál nikdy mapy. Mika nehrál nikdy, ano, to nikdy nič nehrál, ale potom to zanda na farmu. Ale Mika se opravdu učí jenom z videí. Já nevím, z čeho se vám učí, ale jakože minule, že nehrál Tropical a přitom hrál... Tu je zasranej grunť! Grunťáci ťa ničí, ano, tak to je příjemné. Hej, a to je na hovno, já tu musím asi postavit druhou volku, alebo čo, lebo ty vůbec... Ten chce, tu máš donate. Teď, vole! Tak jako, já nevěděl, že si chci tu. Jasně. Čo, on má sledovat, že kdo chcípá, či nějaký nekrofil? Jo, no. To není jeho záluba. Pojďme preč, slepky, toto má tak sere na té hře, že nemůžem ty slepkám povedať, čo mám robiť. No, prezradí a slepky, on vycházejí, ty vole. Basky. Vycházíte mi z basky, vy tupé. Ale díky, to se mi bude hodit. Na rozjetí inkamu. Tupé žádlo, ty vole. Tak ti to pomůže, no. Určitě jo. On tam neprejde, hej, no tak to jsem trošku posral. Či? A ne, neposral jsem na to. Tak já jsem to tam s tou mojí skryši dost podrbal předtím, protože jsem si tam udělal díru, no. Tak. Já to takto spravím jednoducho, pojď z druhé strany. Co s tím budem srať? Pojď z druhé strany. A, to dá z města. Čup. Bum. Bum, další strom. Tak. To si nemusel. Fuck off. Já pojedu spíš farmu, já budu skrytý hodně. Pojedu na farmu. Jo, farmu, vole, ne, tohle. Někdo mi nějak poslal hodně peněz, ne, z vás? Zkusím to zapovat trochu. Já toho mám dobře. Papa, buhán. Ale to mi neubyhne. Dobre, musím jich tu trošku zavrieť, ty blbé slepky. Musím to trošku potvárať. Šup, na miesto. Miesto! Zlý. Miesto. Ale to je tvůj basic, nebo co to je? Nevím, co to je, ale bude město. Než neserma. Sem pojď. Tak, to se zablokujem. To zničím. Demoliš tady. Syn chře, stačí ti to uhni. Zatím jo, vydrž, já se chvíli přestěhuju. Hele, není tady grunt nahoře. Nevím, kde je grunt, ale... Já se musím skrýt trošku, já se bojím, že mi to navinou. Já jsem to radši vyklíroval, ať to nevyjde ven. Nízní. Svíňa jedna. Tak je to sliepka, ale je to svíňa. To je schoď preč. No fajn, už ma našiel. Creepa za sran, ty vole, sa neposral z toho. Aaaa, ty blbe zvieratá ma nepočúvaj jednoducho, to je náhodou. Co schovaj, vole. Grunt tady není, tak ja si udělám rýchlo volku. Za všechny prachy. Konstruktuj se barikádu, skurvená. Fuck. Ty bro, já potřebuji 1600, nebo jsem asi mrtvej, protože Buckley tu měl toho svýho čukla. No, trošku jsem si zarobil, ale nic moc. No tak já myslím, že mám dobrou skryš, jako. Prečo jsem se respawnul pri ňom? Čo to je za respawn? Já se respawnul pri ňom. Tak ještě 16 stovek našetřit a bude to dobrý. Já jsem se respawnul pri nich, čo mám robiť? Já jsem v prdeli. No tak jsem to pěkně rozjel, jako. No díky tobě, vole. To je fajn. Hej, prečo sa spawnujem u nich? To sa mi nepáči. Tak to hra nedá. Kde som? Ja sa taky pomalu rozjíždím. Poďme sem. Aaaa, on mě našiel, ale hovno, kámo, hovno. Hovno! Ideme sem. A neví, kudy som sa tam dostal, no, tak to je dobrý. To je pekné od neho. Hele, mě taky hledal půl hodin. No tak on neví, kudy jsem se tam dostal, přitom já to mám jednoduchý, jako já to mám vymýšlený všechno. A i unikový plán mám dokonce připravený. No ne, kecej, ono to má i unikový plán. Tak to si šéf. Ale potřebuji 1600, nebo tady chcípnu.
To nám je všetkým úprimne ľúto. Všakže. No to teda. Tak se rozmnožte, vole, ovce posraný. Ne, byl by postavený farma, dobrý. Ty, ale oni za chvíli skapou. Ty jsi na to, jak jsi na tom GG? Já mám tisícovku u sebe teďku. Ne, neposílej mi to, to ne, ale jako říkám, jako... No, jsi schovaný. Mě, já, ani mě nezabili, takže jsem nestratil žádný prachy. Dobrý, paráda. Já brzo budu mít 16, takže už si udělám tu nejlepší skoro volku. No, jako já už bych si mohl začít dělat taky. Ne, do... Našel tě? Ne. Jdi do prdele. Je, ty se zabarikádoval obráceně trošku. No, právě. Mungungus. Ale nechceš poslat Mungungus, jsi 16? Jo, bral bych jakože. Nebylo by to na škodu. Tak ne, dobrý, tak já si taky nepotřebuješ, koukám. Já zatím já našetřím. Já bych ale jako potřeboval. Ale se dost prdele, já potřebuji lepší tu volku. No, když taky... na tebe půjdou, já to pošlu tomu, na koho půjdou. Ale koukám, že Zedward už to má. Já byl všem zatím do mých svých taurek, nebo já jsem vyžde. Kopánek. Co to je? Tak jo. Ty vole. Ale je to prostě, takže to je dobrý zatím. Zatím. Dobrá. Tak jo. Tak já teda jdu. Zatím na nikoho neútočej. Sice na tebe šli, Mundus, ale neuspěli. No neuspěli, zatím. Neboj, to přijde. Myslíš, to máš klamání? No na všetko bude. Ako, really? Já se ale divím, že jsou tak blbí a nenašli Miku do teď. Já za těch obyš po sebe, už vážně. Já se taky divím, že jsou tak blbí, že nenašli moje slepice, no. Z těch sliepok už se blbí. Protože na tom místě, co jsi to postavil, jako tam... Jako, tam bych hledal asi jako první. Tak jako, já nevím, jak je to nemohlo napadnout, tak. Mi řekni. No, já nevím. Asi nechali Buckley to neumí moc hrát jako Hunter. No a ten man, ten stojí tak, no tak. Můžeš mi říct, co dělá ten Ezvor? No nevím. Jako, no, já bych udělal boom tady a má to bottom. Já už vylepšuju svoji volku, takže za chvilku budu v bezpečí už. To jsme všetci rádi. Tohle to ještě není nic, musíš tam mít tam tu pitomost. Pojďte se. On dorazil včas. Ty vole, on se na tu odhalil, hej, se můžeš prdel. Ne, to stihneš. To nedá. To nedá, hochu. To nemáš šanci vůbec. Ty vole, hele, jeho ten se jmenuje Iron Penis. Ten jeho hrdina. To je hustý. A on tu chcípne na tohle, on tu nechcípne. Železný penis, vole. Nebo ocelový. Jo. Všechno se mě tu nachází, ty vole. JJ 200 potřeš, jo? No. Tak je máš. To prehrábe. Aaaa, kysejme, copak? No nic, no. Já tě pak zasponzoruju. Až budu mít všechno. No nevadí, však vy se rozroste, jakože keď v kuse zabije iba mňa, tak to nemůže vyhrať. A já bych se zakempil na nech si zabíja. Jo no, díky tvojí penězů. Doprč. Ještě našel? Ne. Hraje jenom jeden lovec nebo dva? Já jsem toho druhýho neviděl nikde. Oni jsou dva, teďka bylo mě Buckley, ale jak si to vzdal, no? Nevím, co dělají. Jak to, že Adama ještě tam nenašli tam, kde je, jakože... Tuto už jsem byl tolikokrát, to nikdo tam nejde, hej, to vám já jsem totiž hned vedle fontán, tam nikdo nehledá. No. A já už jsem tam byl, kde si byl ty velakrát, a jak se tam nikdo nejde. Já jsem jednou sledoval, no, Farmer vs. Hunter video, a já jsem se divil, že jak Adama nikdy nemůžou najít, prostě, jako, to není možný, prostě. Ho nechcú nájsť, podľa mňa. Ne, to o to nejde, ale prostě Adam je na místech, na kterých bych jako nepočítal, že on tam vleze. Jo, já bych to ani počítal. Třeba já jsem si vždycky řekl, že to je jednoduchý ho prostě najít, že já bych ho našel hned tohle. Jo.
Naši spojenci byli napadeni. Já věřím, že to je jednoduchý. Serem, já to spravím znova tuto. Nebude čekat, že jsem znova tu. Znova. Potrolívej. Nebejte čekat, vy zmrdí. Se bojím, že si udělají zadní cestu, protože já tu mám ještě jednu chod. Robí asi cestu do zadnice. Každý má rád backdoor, ne? Každý rád zkouša backdoor. Já zrovna nehnu. Oh, ty vole. Ale to přijde časem. Takový věří, ne? Naši spojenci byli napadeni. Ty vole, a on tam má mezeru. Nebo ne? Mně se zdálo, že tam běhnul. Tak jako můžeš. A teď ještě umře bakli. Toto to nafakujem. To bude rychlý farmer. Ne? Teď je tam mít golema, vole, tak... Já už za chvilku až si vydělám trošku, tak si udělám tu finálku. Já už věřím, ani nemusím a. dělat. Já už jedu. Já už jedu určitě golema. Tak to určitě, že chod. Tak snad to bude fungovat. Už mám i černé ovečky. Jsi černá ovce, no. Inkam, potřebuju inkam. Nic nepotřebuješ, nebuď náročný. Super, mám odmětí dvou. Tak myslíš, že battle prohrám? Jo no, tak ten druhý vůbec nehraje, já jsem ho tady nikde neviděl. Hraje, mě našel po každý, akorát se ke mně nemůžu dostat. Tak to se mu dali teda. Tak, kolem factory. No. No. Zase práce. No ještě potřebujeme stolečku. Synchrede inkam. Jak to? Jak to, že synchrede inkam? Ty jebe. Jak to, že jedu inkam? Ty jebe, ne? No je, no je. Pozory mu nejebe, mu jebe. Tady chybí třetí Hunter, no, pro ně. Měl si to hrát na tři Huntery. A potom by zase bylo lahké pre Hunterov, víš, no. Je nás, no to zlý, je nás nepárný počet, no to by chcelo, respektive zlý ne, počet. Ne, nebylo. Je nás hlavně zlý počet, hej. Chcelo by to ještě o jedného hráča viac. Kdyby nás bylo o jedného viac, tak potom je to fajn traja proti no. Světlí. Ale hraju oni nebo už jenom kempy? Já nevím. No tak já nevím, jestli mají dost goldu na to, aby se vůbec zakempili. Myslím, že to je Buckler. Město našich spojenců je obléhán. Tady nelze čakat. Kdyby našli tu, ty moje farmy, tak jako to by si přivydělali dost, jako si myslím. Jo, Buckler ještě útočí. Ty posraté prasa. Zasrané, drbnuté prasa, já se posrám z něho. Cípni si tam blbečku. Debilné prasa. Čau s ním. Ještě jedno prasa mi odjde z mojej formácie, to je blb. A čau už se dá robiť. Jdem na to, tak jdem na to. Jdem na to, jdem na to. All shall be revealed. A už tady věžím věž. Věžíš tam věž? Ty co? Jo. To je dobré, to jsem já chcel. Já pojedu mercenárky jenom. Choď. Choď, prosím tě. No to přesně potřebujeme. Nemůžeme to zabít. To bude historicky nejrychlejší zabití těch, vole těch. Zabij to prasa, dobré. Ne, myslím, že jste to jednou dali po 35. Jo. Že? No tak ano, keď si někdo nabehl jak magor na někoho a nechal se zabít, tak samozřejmě. Golem už má 4 litry života. Ten one tam čo robí, jakože?
Z tých strojů moh tam kempí, alebo čo? Tak můj goleme, tak můj goleme, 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 můj goleme, můj goleme, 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 goleme. Teď nevím, jestli mě baklinaš. Ne, už to nemá toho peona, tak nevím, kam ho dal. On tu měl peona. Jo, strčil to, prdele. Ono tady furt má. Nastrká se to do prdele všetko. Tak pojď goleme, jdeme do boje. Peon. Peon si tam stojí. Nějak se jsme tady zase goleme, znič ty stromy. Gold for wall, please. I'm Donald Trump. I need gold for wall. Kde má wall? Nevím. Někdo chce wallku, že já vím. Si já to řeším. Na co zabijí ty mercenárky? Nevím. Já myslím, že jsme se narekli, jsou peníze. Tak asi, ne, si myslí asi, že musí, čo já vím. Iron penis, iron penis, iron penis, zdechni! Kodnáč to tam fajtí, keď vidí, že to nevyhrá. Nejko, yeah. Má poslední šanci se aspoň trošku předvést. Jak se předvést? Tak, zničíme fontánu. Předvést ho na scéně. Znič tu fontánu. For fuck's sake. Zničíme fontán, oh shit. Ještě vlastně toto by se mělo spravit, že? Sam. Ale jako ještě by to mohli, jakože se rovnou, kdyby někoho zabili. Jako však jasné. Náhodně, náhodně, viď. Kdyby zabili Adama, tak to trošku zrovnají, no ale to se asi vám i nestane. To je asi šance, co se stane. Tak zabijem Adama, je to. Hej, zabijem Naomi. Však se zazdíme, že se rád zabijem. A mě prostě dostává, že oni nenašli celou hru Miku. Čekaj, Mika je čo tam? Oranžové. Já nevím, jako nevedia, kde majú hľadať, to totiž nehrali nikdy, alebo čo? Je to přijde jako docela taky divný, no. Že to jsou jakože obvies miesta, chápeš? Adamové miesto je tak obvies. Já nechápem. Ako, na Adamové místo podle mě nepůjdou, protože jsem to tam vykácel já. No a čo? Jako, to je nelogické. To tam totálně celý proděravěl. Adam byl na jiném místě, ne? Předtím, jako ten tento nevíte. Fialový polisaký roztáhnutý, ten fialový, to je spolku mapy, hej, jako. Zjistě to, ako dlouho jim trvalo ho nájsť. Růza. Ten jejich hrdina expi, nějak dostává. Asi no. Chce na expit a... No tak pokud se expit, tak tam má jednotky, jako. To může jak dva aleluja. Tak dva, deset, osm mercenary. Kde pak je, už uhledám. Já myslím, že se Buckley zašel někde úplně v díře, někde úplně. Však tu je Buckley, čo? Je tu. Já by se zašel, že ten. A našli ho. Ještě, jde na fialový. Jde na fialové, jo. No a tiež jako, ale no, on to má asi dole. On má asi spustěnou volku. Nemá. On to má nahoře a má tu díru. To už teraz udal hore, no, ale teraz to zase dvíl naspäť. On se má díru jak kráva. Z obi dvoch stran má akože díru a to úplně neprejde. On to má asi dole a potom to dvíl naspäť. Má taký slabý range, fuá, až taký. Jsem je nevěděl. Je parchant. Cože? Se spawnují one. Moje zvieratá úplne mimo. What the fuck? Ne. Sabotáž. Tam sa mi spawnujú zvieratá. Ja tady nebudu hrať medzi stromama, tady vykácim všechny lesy a bude, vole. Mu vykácí les. Kácej, tvrdé, kácej. No počkaj, ja si vykácím vlastný skrýš, tak to ne. To je bolo nepríjemné, čo? Ne, ja som na to nemyslel vôbec, že si to vykácim sobie. Nemyslíš, no, nemyslíš, to dobře. To nevypláca. Ale jo, někdy jo. Co to je za lag? Kde je? Hej. Hej. Lagy. To je za lag? Hej. Nejsou lagy. Čo mám brutálny lag?
Stop! To za to je to tomu tak nastakované, alebo čo? Nemôže kvôli tomu lagovať, či? Nemôžete mi to kvôli tomu laguje. Kvôli mne? Ne, to... Si úplný kokot, čo som hovoril o tebe? To ešte niekto do nej. Ty mercenárky, ty... To já už budu mít pořádně upgradeýho toho golemíka. No. To teda jo. Neuteče, všechno vykácím. A tady se tak krásně vidí, když je to všechno vykácený. Ale teď šel do pasti, výtečně. Jen běž. Tam ho to bude bolet. Navíc už nemá kam utéct ani. Chudák. Hmm. No chyťa tým golemom. No jasně, díky mercenáři. No lol. Hezky se to tam vykácel, hule, jak tam do toho naběh. Problém je, kam se schoval Buckley. Před stolky mi utěká, ty vole, ti tebe, on to ještě prežije, ne? Dojem, nemá ani to skun. Já bych umřel. No, ne? To ho vyhýlovalo. To teda nevím, on má nějaký lahvičky. Jo, on si koupil lahvičky healu a nesmrtelnosti tam má. Tak to je nepříjemné. Sakra. Hele, musíme ho zabít, jako. No to je ono. Asi si udělám ty spely. Dělám mercenárky jak vesele. Asi si udělám ty spely, no. Udělej. A jaký spel je dobrý na stun? Dej si ten spell, jak teleportuješ ty mercenárky. Já nemám mercenárky žádný. To je jedno, teleportuješ přátelský, všechny prostě. A to je jaký, prosím tě? Počkej, ne, já se musím udělat na ten golem. Dělej, neřeknu. No. Motivation. Teleport 12 random, jo. Ano. Ten druhej. Hele, nevylezeme ven a nebudeme dělat ty stěny takový. Ale já jsem něco vybral, ale nemám. Mohli bychom stavit volky jednoducho po cestách, aby nemal kam chodit. Musel jsem v kuse prebíjet, co z něčo. Kde jsem postavil všude ty, ne, Arkane. Do piči, já tam neprojdu můj golem, jo. To se to neprechází. Lol, já tu mám takovou malou díru, ten golem cesto neprejde, hej? Ty vole, on ještě žije. Iron penis. Já se tu musím asi otvorit trošku, no lebo však. A Buckley taky žije? Ten moje cesto neprejde, ty vole. Oba dva ještě žijou. Pojďme teda, no tak jsem se otvoril trošku. Ty vole, to je taká malá díra, hej, že on cesto neprejde. To bych chtěl, aby jsme ty věže postavili po celý mapě, jenomže on nás pak sejme. Že já je stavím. Konalení kompletní. Já jdu pokračovat v kácení lesa. Ale to je moc velký les. Jsem se pustil do velkého lesu. A nechtěl byste mi s těma veškama trošku pomoct? Co je to? Asi jo, no. The World to nezvládá. Se by to chtělo. Máme 11 minut. Budeme muset udělat věšky všude. Proč nemůžeme dvihnout tu blbu tonu, konečně. Všichni trvně. Vím z tohto. One slide, a tři bakly. Nevím, kde je bakly, upřímně. Musíme rychle hledat. Moje jedničko, kde seš? Tady. Bude, že by byl na nějakých starých kempách. Tady nelze čarovat.
No, jasně. No nevím, ty vole, že už mám plně celou mapu pokrytu, kde je? Vidím, že by byl úplně uprostřed, ale tam nevím, či je něco vykácané. On může si vykácet ty ty nebo ne? Pomocí může by to kácet. Hej, nemůže být někde tu? No taky mě to napadlo, už tam s golemem. No a než tam nějaká cesta, tak cestu může prejít. Vůbec zastal. Jaká samé věže? No dovol, jako... Co mám jinýho dělat? Ne, ne, ale zjistí mi tady toho golema, jo? Já neblokuju. I když ten cen si obloknu sám, jako... No, on tady zastaví všechno, jo. Ale já už nevím, kde je. No vadí mi to, tady střídat cestičky. Já udělám ten true sight, vole. Čekaj, reveal, já pojedu. Zkuste to tady. Tam je to hele, tady! No však já už tam akurát idem, no, jsem myslel, že tam bude. Že brak. Co to aj myslel? Už tam moje nemůže jít. Haló, jak tam jde? Já tam jdu udělat věže před něj. Zase můj blbý golem se to nedostane, to je paráda toto. Kde si golem, pojď sem, prosím tě, pojď sem. Sem. Tak já dám tady ty věže. Kde si ten golem je mantavý? No, pojďme zničit. On může zdrujit, on je nahoře, on tam teď nemůže odejít. Já vím, no však se nechce k němu prekopat. Ty tady někde musí být. Jsme tu dva jako. Wow. Kudák. Nechtěl bych být v jeho kůži. A tak velmi se snažil. No však choď za ním, že? Počkej. Jde to. On tam můj golem, debilní golem, on tam se nemůže projít přes vykácej strom. Vykácej to, vykácej ty stromy, všetko, pojďme. Po něm. Zabít. Ano, farmers have killed Altantas! A dobře dlouho prežil, čo chceš? Ale měl strašně málo času, jako. No, tak jako hovením, keby to bylo traja na 6, tak to Huntery vyhrál. A dáme, to. Tu máš donate, ještě jednou, tady máš. Toho já měl u sebe 8 tisíc. Ach jo. Dáme znovu. Dáme no. Mějte se.